Tatika i. Tatika tika kaki. Tatika tika kaki. Kaki kaki kaki. Kaki kaki yo. Ešte. Ešte. No. Taky, taky, tačka. Taky, tačka, tačka. Tačka, kaky, takaky. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Jo, tačka to je. To je tačka, jo, to je. To je tačka, jo. Už? Ještě. Ještě jednou. Dobře. Je to jo, je to je. To jsem já, to jsem já. To jsem já, to jsem já. Celý kluk a taky jo. To jsem já, to jsem já. Tedy taky, taky kluk. Dobrý. Pojď, si jde spodívat. Hezký.